Přeju vám nádherný první lednový víkend a vítám vás v novém roce. No má být víkend sice pěkně umrzlý, poctivý a zimní, no ale snad právě proto se to nejdůležitější bude odehrávat teď o víkendu uvnitř. Uvnitř domovu, uvnitř nás samotných. Vyšla nám tady kartička slunce, věž a trojka holí. To je krásná kombinace, jež na první pohled dává tušit rozjasnění, teplo, hřejivost, ale u toho jsou i ty zásadní zlomy, prohlédnutí, situace, zlomy, kdy už bude konečně vidět něco, co vidět potřebujeme. A díky tomu se konečně můžeme pohnout z místa nebo na něco přijít. A ta závěrečná karta je o takovém úlevném spočinutí na břehu, na tom kýženém břehu, kde na druhé straně, ještě tam dál za tím mořem vody, je vidět budoucnost. Jistá, nejistá, zamlžená, jasnější, ale je tam v každém případě. Je tam nějaká vize budoucnosti. Konečně. Možná to je takový ideální čas vrátit se ještě k novoročnímu bilancování. Je tu velká naděje, že v událostech tohoto víkendu uvidíte návody, vodítka, směrovky pro situace, v nich jste si nebyli jisti, nebo stále stojíte ve slepé uličce. Ale s energií věže to je hodně o situacích zvenčí, tak snad právě ani nemusíte proto něco sami dělat. Ono to nějak všechno v tuhle dobu přijde samo. Nějaká zásadní informace, překvapivá situace. Jako když otevřete dveře směrem do zahrady a i když tam je teda zatím mráz, tak v těch duších, v těch domovech nebo tam, kde zrovna potřebujete, bude to krásné jaro plné odpovědí na vaše otázky. A tak se ptejte, hledejte, vnímejte, plánujte v tuhle chvíli budoucnost. Všechno to bude doslova zalité sluncem a zcela jasně viditelné. Můžete vykročit správnou nohou. To, pro co se v tuto dobu rozhodnete, má velký potenciál do budoucna. Není tam to riziko, že byste se zmýlili. Na druhou stranu ale s tímhle vším bude i víc vidět to, co v životě vadí, co je třeba řešit, co jsou nějaké prohnilé základy, na nichž něco sotva drží. A to jsou pak ty chvíle, kdy o víkendu může přijít nějaká nepříjemnost, která ty základy trošku nebo i více nahlodá a nějak s nimi zahýbe. A nemusí to být jenom negativní, může to být třeba i skrze něco pozitivního, skrze nápady, sny, které se budou zdát, nebo nějaké vize, které k vám přijdou, ve stylu takového, tak tohle bych si přála. I skrze zasněné tužby, jež mohou chodit nenadále, nečekány, nezvány a doslova vás mohou i zaskočit, ale můžete v tom v tu chvíli spatřit nějaké zrnko budoucnosti. A co je třeba udělat pro to, aby se to zrnko stalo skutečností? Uvidíte, co přesně musí pryč, co dáte dobrovolně osudu, aby to nestálo v cestě tomu, co chcete. A co si naopak vezmete do péče, aby to dál rostlo a bylo o to pečováno a hýčkáno? Tak já vám přeju krásný víkend.